ještě? Eliško? No, přijde. Eliko? No, přijde. Ještě tady. A ty taky máš. Nebudeš? Tak, ty les taky počítám. A ještě tady máš. Udíkej. No, udíkej. Tak, prolezte. Tak si hační. Yeah.
kilo. Takhle slalom.
Linko, Linko, k mamince utíkej, k mamince, k mamince. Dej tam k mamince. No k mamince utíkej. Jelinko, tady máš, tam dej klobouček, sem dej klobouček, to je tvůj kužel. Tak. A běž k mámě. Linko, vem si tenhle, vem si tenhle, tenhle si vem. No, vem si ho. Vem si klobouček. A běž za mamkou. Běž za mamkou, s kloboučkem. Linko, s kloboučkem za mamkou běž. Linko, běž s kloboučkem.